Ahoj Peti, Ahoj Jani, jak se ti daří? daří se mi krásně, děkuji za optání. A jak se daří tobě? Teď se přiznám, že když se takhle vidíme, tak se mi daří jako o fux líp, takže děkuju za optání. Jsem ráda, Tak že to tě mě vidím. potěší. Já taky jsem ráda, že se tady vidíme a chtěla bych vás všichni, milí posluchači a milí sledovatelé nebo sledující, tady pozdravit a přivítat u našeho čtvrtého dílu našeho podcastu. A já mám nesmírnou radost, že jsme tady po čtvrtý a opět chtěla jsem se tě zeptat, jak vnímáš tu třetí epizodu, protože je doopravdy vylítla na svět už vlastně před týdnem, tak co na ní říkáš? Jani, děkuji za otázku, já samozřejmě se přidávám a vítám vás u dnešního dílu. A Jani, zpátky k tvý otázce. Um, Je pravda, že když jsme dotočili ten díl, víš to, že jsme se o tom bavili, že jsem z toho neměla úplně nejlepší pocity, ale já zkrátka potřebuju, až si to dosedne, a když jsem to druhý den stříhala a zpracovávala a dávala dohromady, tak jsem najednou prostě tam jako viděla to, co jsem třeba předtím nechtěla nebo jako odmítala. A mně to zase přišlo prostě opravdu jako geniální téma, krásně nám to celou to opravdu jako hezky navazuje a je tam vidět ten progres a z čeho mám jako obrovskou radost, že tam byly ty komentáře, takže děkuju moc. Já bych taky chtěla moc poděkovat všem krásným komentářům a i feedbackům, protože jsme doopravdy dostali jich hodně. Zrovna dneska ráno jsem i dostala krásnou hlasovku od jedné malé slečny, která nám taky pěkně děkuje takhle za náš podcast, takže já mám z toho nesmírnou radost a děkuji takhle pěkně, že tu dneska můžu sedět. Já to vlastně vnímám dost stejně, protože vnímám, že ta minulá epizoda byla zase o něco jiná než ta minulá a jsem za to nesmírně jako ráda. A dneska právě máme téma, který je pro mě osobně docela za poslední dobu téma, který mě jako doprovází. A je to vlastně téma, nebo takové, pro někoho to je možná klišé, cesta je cíl. A mě by vlastně zajímalo, Péti, třeba, jak ty to vnímáš, to téma. Co třeba pro tebe ta cesta je cíl znamená? Jení, já si myslím, že my jsme si to téma nevybrali, to téma si vybralo nás. A to, jak jsi jako řekla, že to jako bývá klišé. Já jsem v souvislosti s tímhle slyšela jednu takovou myšlenku a já s ní vlastně souzním. Je to klišé, protože je to pravda. A mně tohle přijde jako cesta, je cíl naprosto geniální v tom. A teď já jsem si poprvé udělala poznámky, takže já se jich teď budu striktně držet, jo. Pro mě ta cesta je vlastně v tom, že to naše snažení nespočívá v tom, že dosáhneme toho cíle. Já teď budu mluvit konkrétně v tom, že jsem jako si dala za cíl zhubnu 20 kilo, ale v tom samotném prožitku a v tom vnímání těch drobných radostí a i toho, co se vlastně celou tu cestu učíme, ať už sami o sobě, anebo o těch lidech, kteří jsou na té cestě s námi. A co mě to hodně dalo a jak to jako vnímám, um, je ta přítomnost. Užít si prostě opravdu jako tady a teď. My, jak jsme opravdu od malička naučený a vedený k tomu, ten tlak a výkon a musíš plnit ty cíle a musíš plnit ty plány, tak my jsme vlastně viděli jenom ten cíl, ale to, jak jsme se k tomu cíli dostali, už jsme vlastně přestali vnímat. Takže my jsme k tomu cíli došli s vyplazeným jazykem, uh, frustrovaný, možná opravdu mnohdy jsme prošli vyhořením, ale byli jsme v úzovkách šťastní a spokojení, že jsme toho cíle dosáhli. Takhle to třeba vnímám já, Janí, jak, co je pro tebe cesta je cíl? Co to pro tebe znamená? Peti, děkuji ti také za tvoje sdílení. Já to asi vnímám dost podobně, protože mi přijde, že přesně už od malička je v nás vlastně jako zadupaný ten proces vlastně toho, jakoby, že si musíme užívat ten proces, ať už je to třeba příprava na zkoušku, tak většinou pro všechny ten úspěch je ta samotná zkouška, když ji zvládne, ale já to vnímám vlastně dost stejně jak ty, protože bych řekla, že ten systém vlastně má za úkol nás tak jako zadupat po té cestě a já to vnímám tak, že ta cesta je pro mě vlastně ten proces vnitřní,
sebe samotný. Takže třeba, když to přirovnám teďka ke zkouškám, tak vnímám u sebe extrémní progres, že už tolik nelpím na tom, jak to dopadne, ale spíš na tom, co se třeba naučím po cestě, jak se ty témata vlastně propojím s tím svým jakoby životem, jo, nebo když už si to třeba na to podnikání, tak koho poznám za tu cestu, jak se změní to moje myšlení za tu cestu, co si uvědomím, jaký uvědomění přijde, jaká myšlenka přijde, to je pro mě ta cesta, je cíl a myslím si, že i krásně to je právě popsaný třeba v knize Alchymista od Pavla Kolha, který právě popisuje tam příběh o Santiagovi a to určitě doporučuji tu knihu, protože tam přesně píše o tom, že ta cesta je důležitější než ten samotný cíl. A to je za mě jako právě to, co si o tom myslím, no. Jení, zase souhlas, jenom s tím rozdílem, že já mám husinu na místech, kde si myslím, že ji ani jako nemůžeme běžně mít. Chce se mi plakat, protože já to vnímám skutečně stejně. Já tu cestu vnímám jako takovou tu vnitřní, ten vnitřní jako progres. A já jsem si vlastně uvědomila takovou jakože velkou věc, když jsem si říkala, já musím zhubnout těch 20 kilo. Já musím zhubnout 20 kilo, abych se vešla do oblečení, který mám ve skříni leta letoucí. Já musím zhubnout 20 kilo, abych si vlezla zase zpátky do plavek. A to jsem z dvojdílných přešla do jednodílných. A najednou vlastně přišla takový důležitý uvědomění, dost bolestný, ale já jsem za něj neskutečně vděčná, protože to, že my si říkáme až zhubnu, a teď ať si tam každý doplní každá tu svoji číslovku, říkáme si to denodenně. Denodenně se tím trýzníme, tak to nejsou jenom slova. Zatím je ukryto daleko něco většího a já jsem si to tehdy uvědomila. Já když řeknu, musím zhubnout 20 kilo, tak já tím sama sobě dávám jasně najevo, já nejsem dost hodnotná. Já musím sundat těch 20 kilo, abych byla hodnotná pro sebe, pro svoje nejbližší, že jo, pro partnera. A tohle to uvědomění, to byla hodně velká facka, ale potřebovala jsem jí dostat právě proto, abych si svičla Hmm. a začala si užívat celý ten proces. A dosáhla jsem svého cíle? Nedosáhla. Dost pravděpodobně, kdybych opravdu skutečně jako chtěla, tak těch 20 kilo sundám dolů. Já jsem s bídou výkyvově možná sundala, nevím, maximálně 5. Ty se mi mezi tím podařilo nabrat, ale já jsem díky té cestě zjistila spoustu věcí. Zjistila jsem, kdo ve skutečnosti jsem, co chci v životě, jak už v osobním nebo v tom pracovním. A konečně jsem si poprvé uvědomila a poznala, jakým člověkem já ve skutečně vlastně jako jsem. Nejenom takový, jakože jo, jmenuji se Petra, jsem ta a ta, bydlím a tehdy a mám tohle. Ale já jako lidská bytost. Takže myslím si, že na té cestě je skutečně důležitý, abychom měli někdo tomu může třeba říct fuck up, nebo ať si to každý pojmenuje jakoby jak chce. A jakkoliv nám to kolikrát může připadat, že je to jako stopka, že je to natolik pro nás bolestivý a nepřekonatelný, tak to není pravda. Věřte mi. Má to tam prostě bejt, protože je to jasný ukazatel toho směru. Možná bylo i v nějaký písničce nebo někde, teď mě to jako napadlo. Ale jsem pevně přesvědčena o tom, že kdyby tohle uvědomění tenkrát nepřišlo, tak já se ještě pořád teď honím za tím, abych zhubla 20 kilo. A nejsem tady teď a s tebou. Netvořím na ty sociální sítě a nejdu se za tím svým snem. Takže takhle já to jako vnímám a to je jenom zase doplnění toho, co ty si říkala. A asi ti předám slovo, protože bych se jinak rozplakala. Ne, to je úplně dobrý. Buďme autentický. Mhm. Ale to, chtěla jsem říct, že že vlastně, jako jsi to řekla úplně krásně a souhlasím s tebou a přišla mi úplně myšlenka toho, že vlastně jako všechno se děje tak, jak má. A ten, kdo to jakoby tak nemá, tak si to možná jenom neuvědomuje, protože třeba k tomu ještě nedošel sám, jo. A
Já jsem třeba kdysi, vlastně, když mi bylo 19, tak mě čekala maturita a myslela jsem si, jak úspěšně ji zvládnu, jak prostě budu mít za sebou zkoušku dospělosti a jak se pak vydám třeba na peďák, bych jsem chtěla vlastně tehdy studovat pedagogické zaměření. Ale o shodu okolností to byla výtvarka, což je zajímavé, že teďka vlastně na tom uměleckém oboru jsem. Takže to, ale říkám si, že kdyby ta maturita vlastně vyšla na poprví, tak vůbec se neocitnu na jazykovce. Vůbec vlastně nejsem ten rok třeba v tom jako pomyslném pekle, protože co si budem, bylo to peklo čekat na jeden test, který jsem si pak napsala na jaře, jako bylo to nepříjemný, jako je to tak. Ale kdybych si tím neprošla a třeba pak ještě neměla tu ránu toho, že jsem se nedostala na tu vysokou, tak bych teďka nebyla na designu. Neměla bych jiné věci, jo. Takže já to třeba teďka jako zpětně vnímám jako extrémní vlastně jako poděkování, že tak bylo, protože kdyby všechno šlo hladce, tak ten život je vlastně ta rovná čára, že jo. Takže jsou Eh, jako... Já ní naprosto souhlasím, protože kdyby to tak bylo, tak jsme všichni hrozně happy, friendly a to vlastně ve skutečnosti nechceme být jako nikdo. Nicméně, mě teď úplně naskočila vzpomínka na moje studijní léta a mně se stalo něco podobného. Já jsem po střední nastoupila na vyšší odbornou, tehdy to byl vlastně jako velký boom a tehdy ten diplomovaný specialista jako něco znamenal ten titul sám o sobě. No a já jsem od jak živa prostě bojovala s matikou a když jsem jako my jsme měli to zkouškový, tak jsem teda jako prolezla, ale vždycky jsem si myslela, že prostě neprojdu z matematiky. Hmm. No tak matiky jsem ku podivu prošla, neprošla jsem z jiného předmětu a neprošla jsem prostě z počítačů. Úplně jsem si nesedla s tím profesorem, postavila jsem se na zadní, měla jsem prostě utkvělou představu, že já jsem lepší jak on a že ty jeho šovinistické řeči prostě nebudu dál snášet. No a dopadlo to tak, že mě skutečně ze školy vyhodili. A já si do dneška pamatuju na ten pocit, když jsem seděla v dětském pokojíčku a měla jsem to říct svým rodičům. Naprosto něco nepředstavitelného. Úplně se mi ten můj jako dosavadní relativně bezproblémový život jako obrátil a já jsem samozřejmě musela tu situaci nějak řešit, ale co tím chci říct, proč o tom jako mluvím, je to, že kdyby mě se to bývalo tenkrát nestalo, kdyby mě to tenkrát nepotkalo, tak konečně nepotkám tu partu super jako studijních jako parťáků, na který jsem předtím v úzovkách neměla štěstí a nezakončím tu školu červeným diplomem. Já s trojkama, čtyřkama na střední, Hmm. maturita z angličtiny za 4, protože jsem nebyla v tu chvíli schopná říct ani kdy byla založena Karlova univerzita, tak já jsem prostě jako fakt absolutorium s červeným diplomem. Takže já jenom můžu potvrdit to, co ty si říkala, že a ty věci se nám skutečně jako dějou. A já díky tomu bych zase prostě neměla možnost opravdu potkat tu partu těch skvělých spolužáků. Nikdy bych prostě nezažila ty fajn chvíle, co jsem zažila s nima. A pravděpodobně asi nikdy bych si jako opravdu nesplnila jeden z těch cílů, jako ukončit tu školu prostě s červeným diplomem. Takže jenom jako potvrzuju, že to tak prostě je a mám stejnou zkušenost. Hmm. A ono pak člověk zjistí, jako co všechno se mu vlastně stalo, jakoby na základě toho jednoho třeba nepovedeného pokusu, toho jako vlastně, dejme tomu řečeno, jako cílu, protože ten cíl třeba máme na tu maturitu, nebo třeba cíl toho zhubnout těch 20 kilo, to každý si tam dosaďme to, co máme třeba teďka za cíl, ale když se nám to vlastně jako zbortí, tak třeba zjistíme, že jsme proto nedělali jako to všechno. A já jsem třeba ten největší úrovní vlastně měla ty jazykovce, když jsem vlastně čekala ten jakoby třetí pokus té angličtiny, ještě byl didaktický test to byl, a poznala jsem tam vlastně Marťu slečnu, která se mnou studovala a tam mi vlastně říkala, že když třeba se jí něco nepovede, tak vždycky zjistila, že proto jako nedala to maximum. A já jsem vlastně tehdy jako s tím úplně jako nesouhlasila, protože jsem vnímala, že vždycky do toho člověk dá jako to nejvíc, co může a je to jako pravda, ale vždycky do toho člověk může dát víc zpětně. Jo, si třeba řekne, no tak jsem, nevím, mohla se učit víc, ale vždycky to je tak, jak mělo být, protože kdybych do toho předtím dala víc, tak to zvládnu třeba, ale zase na to nepřijdu pak za ten rok jakoby zpětně. A já si myslím, že ať už se třeba v životě teď nám dějí jakkoliv zkoušky, tak to třeba teď nemusíme chápat,
ale za pár let třeba pochopíme, proč se nám to děje, proč se cítíme třeba rozpolceně. A za to jsem třeba Martě hrozně vděčná, protože mi právě ukázala, že ten život jakoby nezáleží na na tom úspěchu, ale že to záleží na tom procesu. A ta slečna vlastně Martě mi ukázala i podnikání, takže kdyby právě ji nepoznala, tak vůbec jako možná ta distribuce ani neznám, protože bych nezačala tvořit na sociální sítě, neměla bych vlastně jako tu tvorbu, tu inspiraci a podobně. Takže jako já bych dobré řekla, že jako cesta je ten proces a ten progres toho růstu nás samotných. A samozřejmě ty překážky přijdou a myslím si, že to je úplně jako normální, že třeba se někdy cítíme jako down, někdy zase jako naopak se cítíme hodně jako vysoko. A pak přichází třeba i ty myšlenky toho porovnávání třeba, protože jako vnímám, že to porovnávání je hodně jako takový stěžení pro hodně lidí. A mě by třeba zajímalo, Péti, jak ty to porovnání vnímáš. No, Jani, moje téma, teď v poslední asi možná týden. A já jsem se přistihla, jak sleduju samozřejmě těch pár stylistek, tak jsem si říkala, aha, tak já jsem zase někde pozadu. Já už bych touhle dobou měla být někde tady, měla bych mít za sebou tohle, měla bych teď přijít s tímhle. A já jsem si to nejdřív prostě jako neuvědomovala. Já jsem se to spojila s tím, že jsem si prostě vědoma, že za poslední týden ta moje tvorba nebyla tak aktivní. Vyčerpala jsem nějaký už jako přednatočený věci i samozřejmě naplánovaný jako posty. Takže já jsem se skutečně zasekla v tom okamžiku, já teď netvořím a oni to tam valej. A přišel takovej ten proces. Ona je lepší, já jsem horší, ona má tohle a já nemám tohle a já nevydělávám takový peníze, jako vydělává tohle. A to byl zase ten křeček v tom kolečku a opravdu mi 2 dny mi to vydrželo. 2 dny jsem v tom vydržela, v tom porovnávání se, v tom pranířování a ve finále jsem si zase jako uvědomila, že jako z čeho pramení to porovnávání. Zase z nás jako samotných, že my tady prostě něco cítíme, že děláme míň. Ani ne tak jinak, ale aspoň já to tak vnímám sama na sobě. My děláme míň. Já jsem přestala být jako míň aktivní na těch sítích a přišel ten pocit toho porovnání, že já vlastně nic neumím, nemám co předat, nejsem zajímavá a tak dále. Jako jo. A máš, teď jsou tam ty lidi, skrz ty sociální sítě zejména, který, když já těm lidem začínám říkat kočka, která umí číst myšlenky, oni to prostě vycejtějí a pošlou ti tam cokoliv. Ať už je to ten komentář pod podcast, nebo zareagují prostě na post, nebo na storíčko, nebo prostě jenom pošlou hlasovku, já prostě Peti cítím, že to tak jako má být, tak já vám to posílám. Hmm. A v tu chvíli si ten člověk uvědomí, nebo aspoň já to tak mám, z čeho to zase jako pramení. Z nás samotných. A je to o tom, já to vnímám tak, že skutečně se zase vrátím k tomu cíli, tak kdybych ho bývala splnila, tak budu vlastně ale pořád jenom ten křeček, pořád se budu točit v tom kolečku a nikdy k tomuhle poznání nedojdu. Opravdu bych se dostala do čím dál tím většího tlaku a skončila tím vyhořením, který mě potkalo 4 roky zpátky, jestli mi rozumíš, jestli to dává jako smysl. Možná jsem teď trošku odbočila od toho tématu, ale já to tak jako skutečně Ne, mám, že v ne, ne, momentě, neodbočuji, kdy se rozumím to. začnu jako, kdy se přistihnu, že se začnu porovnávat, tak je to proto, že se to dotkne nějakého tady jako mýho vnitřního zranění, nějaký jako bolístky a teď konkrétně zase se vracíme k té sebehodnotě. Takže mně vlastně to, že mi tam takhle jako přijde to porovnání, tak já jsem za ní ráda. Dřív jsem to nesnášela, já jsem to nenáviděla, nechtěla jsem se tomu vůbec podívat do očí,
A teď jsem za to ráda, protože to zase ukazuje něco tady, jako uvnitř mě, co já si potřebuju jako hezky jako vyčistit a opečovat. Takže co na závěr asi tohodle jako říct, ne toho dílu ještě, ale Mm. toho porovnání, díky za něj. Fakt díky Mm. za něj. Mm. Já s tomu souhlasím, Peti, protože já to dělám dost stejně a myslím si, že to právě všechno vychází z té školy, nebo i možná z té školky, kdy kdy vlastně ty lidi jsou naučený nás nějakým způsobem porovnávat. Ono možná, když to vezmeme, tak i jakoby na zápisu nás už vlastně jakoby do školy porovnávali, jestli to zvládneme, určitý vlastně vůbec se dostali do té školy. Protože jako to přichází potom do té dospělosti a přesně jak jsi říkala, pak přesně tohleto porovnávání se nás třeba jako dotkne toho našeho zranění, který ale vychází z toho dětství a myslím si, že ani za to nemůžou třeba tolik ty lidi, kteří nám to udělali, ale spíš celkově ten systém, jak se to vlastně neustále se to vlastně jako přesouvá z generace na generaci a já jsem viděla zrovna nedávno takovýto video, jak máš tu černou kávu a jak vlastně babička kávu přidává jako mojí Ano, mamince. ano, Maminka přidává vlastně ano. už kávu trošku jakoby menší mě, ale já, když ji vlastně jako naředím vodou, tak už pak jakoby tomu svýmu, nevím, dítěti nebo okolí, nemusí to být nutně asi jako dítě, ale prostě tomu okolí můžu přidat úplně něco jiného. A já si myslím, že právě jsi to řekla úplně skvěle, protože začíná to fakt v nás a myslím si, že právě proto je hrozně důležitá ta práce na sobě, to, abychom na sobě pracovali, abychom se zdokonalovali, abychom se vzdělávali, abychom si sakra splnili ty sny, protože ten život žijeme strašně krátce na to, abychom třeba byli v zaměstnání prostě 30-40 let a byli tam nešťastní a pořád vlastně byli v tom krysím závodě. A já úplně to bylo jako, fakt úplně si mi řekla to, co jsem měla zrovna na jazyku, takže mám taky teďka úplně husinu všude, takže tam i kde bych nechtěla, takže je to krásný, no. A zrovna to porovnávání třeba vnímám, takže právě z hlediska toho, že jako v dětství nebo i celkově v tom jako školském věku nás třeba právě hodně ty učitelé nebo ten systém se takové vyvíjí ten tlak právě toho, že ty jsi dostala jedničku, ty jsi dostala dvojku, prostě jste nejhorší třída na této škole, máte nejhorší průměr, nebo třeba typická hláška mých rodičů, když jsem přišla a s tím, že mám trojku, a jak dopadly tvoje spolužáci, což jako já jim to nezazlívám, protože já bych se asi zeptala stejně. Mě by to taky zajímalo třeba, jak na tom jsou ostatní. Možná, kdybych třeba neviděla to, co jim teďka. A myslím si, že právě to samé jim dělali rodiče, mým rodičům, jo? Že taky to právě vycházelo z toho, že tam jako by měli to. Ale že právě tohleto porovnávání pak strašně se nese do dospělosti a pokud na tom člověk nebude pracovat a v té dospělosti a nebude chtít s tím něco udělat, tak si myslím, že to ne, jako že by to vedlo do záhuby, to je špatný slovo, to asi nepovede, ale právě se pak snadno může stát ten krychý závod, to kolečko a přesně jak jsi říkala, že člověk by se vlastně pořád takhle cyklil a vlastně by neměl tu cestu ven a byl by v tom krychým závodě a ten krychý závod je jenom jedno, že jo? To je prostě jenom jako práce, domů, dovolená jednou za rok, to je prostě, je to tak, no. Janí, je to tak. My se tady vlastně bavíme, jako že cesta je cíl. Ty si to několikrát i řekla, že hodně to je o tom osobním růstu. A mně přijde, že osobní růst je nějaký sprostý slovo pro určitou kategorii lidí. Dost často je to hodně jako kritizovaný, je to hodně zesměšňovaný. Zažila jsem i, kdy tam byla prostě nálepka, že to je něco jako EZO, dobrý, OK. Nicméně pro mě jakoby ten osobní růst je to, že tím cílem není jenom ta cílová páska, ať už v mém případě to bylo těch 20 kilo nebo ta maturita, ale právě ten člověk, kterým se staneš během té cesty. A já věřím tomu, že kdyby nás na té naší cestě, v tom našem životě nepotkaly ty věci, ať už jsou to ty, kterých se třeba teď konkrétně jako zmiňujeme v tomhletom díle, nebo cokoliv jiného, tak nebudeme tak skvělými bytostmi, jaký jsme. A teď to, že jak říká Alenka Šafratová, že si tady teď budu jako foukat pod pytlík,
Budu, protože si myslím, že to tak skutečně je, stojím si za tím a nevidím jediný důvod, proč bych to neměla říkat nahlas do éteru, jak sobě, tak sobě. A výsledkem je to, že tady opravdu sedíme a tvoříme další čtvrtý díl. Hmm. No, je to krásný a co dodat k tomu, no, prostě. Já znovu říkat třeba, že ten osobní seberozvoj nebo rozvoj celkově v dnešní době je třeba i strašně těžký, jako, nebo je to těžší třeba než kdysi, protože samozřejmě všichni už se setkávají třeba na sociálních sítích toho, jak ty lidi dávají ty motivační videa, jako návyky denní, který bys měl zvládat pro lepší já. A pak právě bych řekla, že i to i líp jakoby směřuje k tomu porovnání. Si brát jako ta cesta ven z toho porovnání, tu cestu, aby věděl, kdo je, za čím si jde, jaký tam má ty svoje cíle a sny a aby jakoby se nebál prostě vystoupit ven, jakoby třeba z té řady, jo, aby prostě, nevím, když člověka láká prostě třeba najít jiný styl v oblíkání, tak aby kontaktoval tu módní stylistku a doopravdy třeba Péťu a doopravdy si nechal poradit, protože to není ostuda, nebo kdo chce řešit prostě jakýmkoliv způsobem třeba práci, tak aby si našel jinou. Takže jako řekla bych, že ta akce, přesně, jak jsme se o tom bavili, že jo, možná ta komfortní zóna je přesně, když uděláme ten výstup, tak vlastně najdeme sami sebe. Jenio, ty si teď řekla jednu skvělou myšlenku, já doufám, že jsem ji ještě jako udržela, že je to i o tom si sami sobě přestat lhát a říct, já potřebuju pomoc. Dost často to přirovnávám k tomu, zlomili jste si nohu, tak ji asi dost pravděpodobně nebudete doma jenom ledovat, nebo dost pravděpodobně si tam nebudete dávat nějaký jako lehtvary nebo mastičky, ale dost, řekla ne, dost pravděpodobně, ale ze 100% jdete ke specialistovi, který vám pomůže. Hmm. A takhle to vnímám i v jakýkoliv jiných službách, ať už je to o stylistce, nebo ve tvém oboru, co se týká opravdu toho mikrobiomu a střev obecně. A je to skutečně o tom jako, ano, já teď potřebuju pomoc a nic není špatně na tom o tu pomoc si říct. Ale zase pomoct můžeme někomu, kdo o to skutečně stojí. To je jenom, mi tam vlastně přišla myšlenka na to, co ty si jako říkala, skutečně nebát se. Nebát se říct si o tu pomoc, ať už je jako jakákoliv. A takhle já to jako skutečně vnímám. Tak to je jenom taková vsuvka, která mě tam napadla na to, co jsi říkala ty. A to je hrozně krásný, Peti, že takhle vlastně my jsme to řešení našli a mám pocit, že díky tomuto podcastu já kolem sebe mám víc lidí, kteří to vnímají podobně. A jsem to neskutečně vděčná takhle, že nás sledujete a že jste tady s náma, protože já si myslím fakt, že díky vám je to i jako nám chodí tyhle témata, že to není jako náhoda, prostě všechno je to právě ten cíl a ten proces. A no, já myslím, že určitě nějaké téma nás jako napadne na příště. Máš, Pěti, nějaký nápad třeba, co bychom mohli probrat? Janí, zase s tebou souhlasím. A naprosto skvělá nahrávka, protože my v našich řadách sledujících máme jednu skvělou ženu. A ona navrhla téma, jaké je naše proč. My jsme se o něm vlastně zmiňovali tak, takměř, nebo téměř, Hm. no, asi napříč všema dílama. A já jsem si vlastně uvědomila, že to je výborný téma, že když už jsme tady mluvili prostě mít, proč je důležitý mít to naše proč, ať je prostě jako silný. Takže mi vlastně dává jako smysl a logiku se o tom jako víc do hloubky pobavit. Takže Jani, co bys řekla na téma, co je tím naším proč? No já jsem určitě pro, protože myslím si, že i možná sledující nás líp poznají, pokud třeba rozebereme, co jako děláme, co nás v životě jako táhne tam k tomu pomyslnému úspěchu nebo k tomu, no každý si to může nazvat podle sebe, k tomu vysněnému životu, takže já jsem určitě jako pro Péti a myslím si, že to je
téma, který si nás se skvěle našlo a já vím, o jaký sledující mluvíš a moc tě zdravíme. Děkujeme takhle za tvůj podmět a budu se moc těšit, Peti. A napadá mě ještě říct, že pokud byste ostatní sledující třeba chtěli nám doporučit nebo nadhodit nějaký téma, třeba který bychom měli probrat, tak nám určitě napište komentář nebo zprávu nebo hlasovku, je to na vás, jak budete chtít. A my budeme moc rádi, protože to zase pomůže v tom, že třeba víc budeme právě v tom spojení s vámi. A já jsem určitě pro. Já se samozřejmě připojuju, to je super nápad. Mm, Je tam, já v tom jako vnímám i symboliku to, že tam to bude to propojení, protože mnohdy vy můžete mít třeba nějaký téma, se kterým si neúplně třeba můžete vědět rady. My třeba můžeme vědět víc, můžeme poskytnout svůj pohled a je to jenom o tom, i kdybyste tam hodili, hele, já bych potřebovala, nebo mně by se líbilo tohle, tak mně tam teď přišla myšlenka, i to je vlastně forma takové té tiché prosby o pomoc. Mhm. A za mě to teda, mně to teda opravdu jako přijde hodně geniální, takže určitě ano. Jakoukoliv formu, ať už napište nebo pošlete hlasovku, jestli máte něco, co byste rádi jako chtěli probrat, určitě. Valte Já to jsem sem. taky pro. Valte to sem a lajky, jo, lajky a hlavně to hlavně ne, jo. Ano, líbítka, Dislajky jdem, to ne, jo. potřebujeme. Nám dělají radost a já hrozně ráda čtu, že třeba se vás něco zlomilo, protože už mi několik takových zpráv přišlo a moc za to děkuju. Já se taky připojím, velmi ráda si je přečtu. A Jani, tobě já bych chtěla poděkovat za dnešní krásné téma, na to, jakým způsobem jsme se do toho mohli společně podívat. Vám, milé sledující, děkuju za pozornost a těším se s vámi u další epizody, stejně jako s tebou, Jani. Děkuju moc. Měj se moc Já taky hezky. moc děkuju. Já taky moc děkuju a taky všem děkuju za pozornost a těšíme se u dalšího dílu. Ahoj, Peti. Ahoj, Jani, mějte se hezky. Pa, pa. Ahoj.